chápu. No, pejsek je tam, no, jasný. No, noze. Jde kolo zase. Dej. Fuj. No. Dej. Noze. Kamere, ke mně. No, my nebudeme honit cyklisty. Nebudeme honit, jasný. Pojď a volno. Dej volno. Kamerku, k noze. Tak, pod ní. Kamere, k noze. Honej k noze. Tak je k noze. K noze, pojď, pojď, pojď. Tady. Tak je k noze, hodně. Tady je k noze, volno. Jej, utíkej. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak volno, pojď. Jdeme. Ke mně. No, no. Tak je ke mně. Nechci, když jsi na pokoj. Poneš úkolnej k noze. Dobré. Ale fuj. Ale to rošťák, no. Ale nech to, nech to, ty rošťáku. Pojď, pojď, ono. Já vás předběhnu zpátky. Můžete, k noze. Ale to štěně zlobivý. Hej. Hrubej, fuj. To je fuj. A k noze. Dobrý den. Neskákej. Pojď na to. No, tak. Je pozdraví, jeď. Tam pejsek. No, fuj. Noze. Ono je ještě rozhýbené, jo? No, ono už asi bočtěně. No. Ale. Půl roku mu je. Půl roku, jdeme, no. No, jo. No, je to parchantík. Je, koukám na něj. No. Nech toho ty. Pojď, fuj je to. Morci. Pojď, jdeme, noze. Fuj. Tak, noze. Jen. Je ňap, ty. Moje 50. No. Fuj. Noze. Co to bylo zase? Korlici. Noze. Noze. Rošťák.